Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radek Ptáček. Radek Ptáček už naším hostem byl, je psycholog. Tak. To stačí, než tak řeknu. To stačí úplně. No a já musím říct, mě zaujal takový váš rozhovor, který jste měl v fitnessu nebo kde, kde jste mluvil o rodině. A mě to ohromně zaujalo, jak jsem si to tady vzal sebou, protože jsem si říkal, že to je zajímavý. On má takový ostrý titulek, ten rozhovor. Pokud chceme, aby děti měli v 54 Alzheimera, ať sedí před monitory. Jak jste přišel na to 54? Proč ne 55? To je dobrá otázka. My jsme tohle skoro okolností řešili už v tom prvním dílu. Tam jsme řešili ale vyhoření a takový věc. Řešili jsme vyhoření, ale také digitální demenci, protože se ukazuje, že čím déle a intenzivněji používáme informační technologie, tím je větší pravděpodobnost, že prostě zhloupneme. No a mě zaujalo to 54. 54 to byl takový příměr. Pak to vylítlo. Tak. Jo. No, ono to vypadá zajímavě, protože 55 to vypadá jako odhad a 54 to vypadá jako přesně spočítané. Ne. No, ale orientační. No, ale co, o čem je ten rozhovor, a to mě na tom zaujalo, to jsou vlastně problematika rodina, to jsme tady posledně neprobírali. No a vy se tady zaprvé zaobíráte, to tady můžete teďko krásně vysvětlit, že se mluví o tradiční rodině. Ano. Ale že si teda musíme říct, co je tradiční rodina. Tak to bych chtěl slyšet od vás. A to je takový pojem, který se dneska používá strašně moc. Ano. A že návrat k tradiční rodině, ale co to vlastně ta tradiční rodina je? Protože homo sapiens sapiens je tady 250 tisíc let. A muži na začátku byli velmi cenní, že to byli bojovníci, že jo, kteří umírali v boji, takže bylo velmi běžné, že třeba jeden muž měl děti s několika ženami. No tak mohli bychom se posunout trošku, aby jsme nezačali touhle prvobytně pospolnou, protože než dospějeme k dnešku, tak jako tak. No tak nebudeme to probírat úplně, ale ta tradiční rodina vlastně tady nikdy nebyla, protože tradiční rodina překvapivě přichází se státem, protože taková pojistka státu. A vlastně, když se podíváme třeba na 17. 19. století, tak děti byly zneužívány, využívány, prostě nikdy neměly tu roli. Až v tom 20. století, někdy v polovině, přichází dítě jako král, na kterého se soustředí ta péče. A vlastně ta tradiční rodina tady víceméně nikdy neexistovala. Takže když někdo používá ten termín, tak já se ptám, co to vlastně je, protože... Ono se o tom dneska rádo mluví, že když se řeší ty problematiky homosexuálních partnerů, adopce dětí, tak protiargument je, že ty odpůrci říkají, my jsme zastánci tradiční rodiny. To znamená, oni asi myslejí muž a žena, že jo. Ale tak co si o tom myslíte? Homosexuální partneři, když adoptují dítě třeba, to je ohromně často zmiňovaný, jakože to dítě nemůže dostat to, co má. Žijeme v obrovských předsudcích, protože dneska to, co probíhá těch 250 tisíc let, tak je evoluce rodiny. Prostě jsou to vztahy, které tady třeba nebyly doposud nebo byly někde jako ve skrytu, ale je to něco, co i v přírodě tehdy mohlo být naprosto normální. Takže bavíme se o věcech, které dříve či později přijdou. No ne, ale tak máte pocit, že oni mají pravdu, že to dítě může být ošizený, že nemá maminku, že má dva tatínky nebo má dvě maminky, nemá tatínka? Jo, a může být ještě zajímavé, že jedno dítě může mít dva otce. Ano. Tak. No, ale tak oni argumentují tím, že to přece není ta tradiční rodina, kde je tatínek, maminka. No a já se ptám, kde je tradiční, že jo? Kde bylo řečeno, že dítě musí nutně vychovávat otec a matka. Takže my víme z těch výzkumů, které jsou v současné době k dispozici, že pro dítě je důležitá emoční stabilita a že ať vychovává dítě pečvorková rodina, to znamená nějaká slepená rodina. Nebo pečvorková jste řekl, jo. To je něco, jako, že je to jako slepenec. No, jako, a jak vy spolu jste, my jsme pečvork. Jo. Co mi líbí, že jo. Přitom to může znamenat úplně rozvrácený vztah. No jasně. A dá se tomu elegantní název. A co vy? My pečvork. Jo, no, pohodě, patchwork, no. A patchwork je, co jste říkal, smíšená? A smíšená, vlastně smíchaná rodina, že jo, kdy si partneři přivádějí děti z jednoho manželství, z vztahu. To je patchwork? To je patchwork a nějak se to sešije a pak tomu řekneme slavnostně patchwork. Patchwork. Takže to je v pohodě. No tohle to taky, to když si přivádějí ty děti z těch předchozích vztahů,
No tak to je taky asi náročný, že jo, pro ty partnery teda to nějak z toho, ale z pohledu vás jako psychologa, co je to pro ty děti? Tak pro děti jsou náročný spory. Spory. Čím je náročnější spor mezi rodiči, tím náročnější pro dítě. Aha. Nicméně, když ten vztah proběhne tak, že se rozejdeme jako přátelé a pak třeba narůstá další rodina, tak to je prostě přirozená sociální evoluce, protože dneska se nám rozpadá více než polovina vztahů. Ano. A teď je otázka, jestli to je sociálně normální nebo normální. Aha. A když to vezmeme evolučně, tak člověk je takzvaně sukcesivně monogamní. To znamená, že vždycky chvíli s někým je, pomine s ním nějaký děti a pak hledá někoho dalšího. Hledá další úspěch. Takže teď je otázka, jestli je, a teď je otázka, jestli je vlastně normální to, že se ty vztahy rozpadají, anebo je spíše nenormální to, že s někým zůstáváte celý život. Jestli je nenormální, že s někým zůstáváte celý život? To se možná zjistí ještě tohleto? No to se ještě zjistí, no. Pravděpodobně to není Ježíš, úplně evolučně. Ježišmarja, to bude jak se vším. Jako no. dneska už, když máte děti, tak ty ekologové na vás koukají, jako že prasíte planetu. No je. A teď ještě přijde to, že kdo je celý život s jednou ženou, že je ubožák. Tak je to možný? Je to možný, jo. No, jednoznačně. Prosím vás, a kdy jako ten výzkum myslíte, bude mít nějaký první výsledek? Já myslím, že tak za půl roku. Za půl roku, no. Jo? To je, tak to mám honičku ještě. Jo. Bych nerad uvíznul v minulosti. Vás, když tak budeme osobně informovat. No a teď máme další jaksi hit doby registrovaný partnerství. No to taky, ale to je jiná problematika. Ale střídavá péče. Potom furt slyším a tak dále a mám taky možnost trošku to vidět, ale o tom jedni říkají, že to je hrozný, že to dítě potřebuje být doma v jedné postýlce, v jedné domácnosti a když tam není tatínek, tak aspoň maminka a vždycky taky maminka je jaksi výrazně preferovanější to, ale myslím, ta střídavá péče trochu řeší, ne? To řeší, no. Aby to dítě nepřišlo v otce, nebo dřív to tak bylo často, ne? Že to bylo závisí na tom, jestli ta matka to dítě vychovávala k tomu otci jako koci, nebo ne. Tak důležitý jsou vztahy, když jsou rozvrácený vztahy, funguje a nefunguje jsou vůbec klíčový. Nic. No. Vztahy jsou klíčový, to znamená, když jsou dobrý vztahy mezi rodičema, je úplně jedno, jestli máme výlučnou nebo střídavou péči a stejně, když jsou dobrý vztahy, tak tomu dítěti to je v zásadě jedno. Jde to vždycky, jaký jsou ty vztahy. A když jsou blbý vztahy, tak blbý vztahy. Ty počty dní a tohleto? A tak to je důležitý, protože dítě si tvoří vztahy s rodičem, za kterým je častěji. Aha. To je velmi jednoduchý. Takže když je, já nevím, klasický 14 dní versus jeden víkend, tak mi dejte třeba i vaše dítě na 14 dní v nějakém věku. Já ho to zmasíruji. Bych rád udělal, no. A já byste se pak sešli a řekl byste mě, jak to vidíte. Jo, tak můžeme. A já ho tak zmasíruju, že už k vám nebude chýt. To je velmi jednoduchý. To byste dokázal, jo. A bez problému. Ne, ale že už tak, no. A podle toho, v jakém věku teda? No 32 nebo tak. Jo, no. Ale já právě půjčuju děti jako starší. A jo, tak ty už nebereme, no, to už nejsou děti. Ne, ale tohle to je to, o čem jsem mluvil, což si myslím, že taky nebylo regulérní kdysi. Že ta výlučná péče byla automaticky svěřenována nebo většinově matce, která má lepší dispozici a samozřejmě já nevím co všechno. No ale ten otec byl závislý na ní, nakolik ona jako otce ho pro to dítě nechá, že jo? Jo, bylo to tak, že až 90% rozhodnutí bylo bez ohledu na okolnosti ve prospěch matky. Hmm. Takže někdy se mluvilo o takzvané ženské mafii v justici. Bez nadsázky, protože si vemte, že jako otec a přicházíte, že se chcete starat o dítě a teď první, za kým přijdete, je sociální pracovnice. No. A druhý, za kým vás pošlo, je psycholožka. A třetím, za kým jdete, je soudkyně. Jo. A teď vlastně je to taková jako těžko proniknutelná mafie. Dneska se to lepší, dneska máme i nějaký psychologi muže, dokonce jsou muži i na sporech, tedy orgánu péče o dítě, a dokonce jsou některý soudci muži, takže se to trošku mění. Mění. Ale je to důležitý, ne? No, jednoznačně. Že jo. A tyhle ty... Jak jste říkal, ospory nebo co? Ospod. To zní jako hospoda, ale je to ospod? A orgán sociálně právní ochrany dětí. A jaký on má pravomoci takový orgán? A ten má větší pravomoci v některých aspektech než soud. Jo. Protože ani soud nemůže jen tak přijít do vašeho bytu a zkontrolovat vám, co máte v lednici. A ospod může? Ospod může. Prosím vás, jak to?
No, protože zákon. No. Ale jenom když máte děti, ne? Jenom když máte aby děti. Ke mně nepřišli z no, ale jestli pořád máte pocit, že máš no, aby nepřišli, dítě, že hledají nějaký dítě. A no, můžou přijít a podívat se na lednice. Jsem podezřelej, že je u mě. Podívej se do lednice, do mrazáku. Jako si pro jinou, jak vede tak, tam. Tak, a podle toho jako napíšu, aha, jaký jste otec. Dobře, ale takže z toho, co vy říkáte, ideální je, když mají ty rodiče dobrý vztahy, pak se všechny tyhle věci daleko líp řešejí. Ta závislost na těch dnech a všech těch přesnostech není tak velká, protože proto dítě je dobrý, že mají ty rodiče dobrý vztahy. Tak. Co jsme mluvili o těch homosexuálních třeba partnerech, tak jeden z argumentů je, že to dítě nevychovají jako normálně, v uvozovkách normálně, protože jsou to dva muži a není tam ten ženský element. Tak teď mi řekněte, co je normální. Nevím, no to ne, to říkám, že... normální? Ne, já to nepovažuji za nenormální a proto se ptám vás, jo, a... že to není ta tradiční rodina. Otázka, co je to normalita v psychologii. Čím díl je děláte, já ji dělám... Ne, mě by zajímal váš názor, jako... Tady konkrétně na to. Ne, jestli to, ten jejich argument je, že toto dítě přece musí nějak poznamenat. A není, není. A studie jasně ukazují, že výchova v homosexuálních párech je pro děti dokonce bezpečnější než výchova v heterosexuálních párech, kde je otčím. Protože pak, když má být dítě zneužito nebo s ním nějak být nevhodně zacházeno, tak to bude nejpravděpodobněji ze strany otčíma. Otčím je největší nebezpečí. Úplně největší nebezpečí, no. Takže se ukazuje, že ta výchova v homosexuálních rodinách nejenom, že nepůsobí žádné zlo, ale že je vlastně bezpečnější, než když ho strčíte nějakému strejdovi. No a je nějaká novinka v tom, když jste teoretik dneska, taky pořád říkáte, studie ukazují. Ukázaly studie něco nového, takového překvapivého z hlediska vývoje rodiny, jako tedy rodičů a dětí? Úplně nic zásadního, prostě jenom to, že se odkazujeme k nějakému konceptu tradiční rodiny, který už pravděpodobně za chvíli nebude. Jo, jako vůbec. Vůbec. Ale z hlediska těch výchovy těch dětí, tak ta, ten nástup té digitální technologie, to jsme tady minule probírali, tam nic nového není. A jako tam novýho je. Hlavně první tři roky ne, nebo jak to je? A hlavně první tři roky, tam novýho je stále, že čím víc tu technologii používáme, tím víc blbneme. A to v jakýmkoliv věku. No, mluvíte za sebe jako hlavně, nebo? No, především, já to cítím sám na sobě, čím víc používám navigaci, tím více se ztrácím. To je pravda. I v běžných prostorech. To je pravda. No, ne, a takže, no, ale ono se říká do nějakého věku, že by se mělo velmi opatrně. A do tří let, nicméně i po třech letech, každá hodina u počítače zvyšuje pravděpodobnost poruchy pozornosti o 10%. Zvyšuje? Pravděpodobnost poruchy pozornosti pravděpodobnost poruchy o 10%. To znamená, každá hodina? Každá hodina. To je za 10 hodin 100%? Tak více meď. Je to tak. Jsem žasnu, že jsem sem došel vůbec. Já jsem v mínusu. A vy jste pravděpodobně můžete být v mínusu, protože... Já jsem minus 3000 let. No, dalo by se tak říct. Každá hodina o 10%? U dětí. Předškolního věku. No a u nás, co jsme po škole už? Tam každou funkci, kterou používáte víc, to znamená, že si třeba děláte poznámky do počítače nebo si čtete knížky v počítači, no, ne v běžné podobě, no, tak no, se zvyšuje riziko neurodegenerativního onemocnění. Neurodegenerativní. To znamená, že prostě začnete blbnout. Začnete zapomínat, říkat třeba věci, které nechcete. Prosím vás, když budu mít klasickou knížku, tak to je lepší. Ano, jako? No, ano, to nemůžeme vysílat, tohle vyndáte z toho. Jinak já budu mít doma peklo. Jsou strašně zajímavý výzkumy, které ukazují, že jestliže dětem čtete během celého jejich dětství, to znamená od raných měsíců čtete, to znamená, no, našoupnete je k nějaký MP3, mají menší riziko neurodegenerativních onemocnění v budoucnosti. A stejně třeba zajímavý výzkum, že čím více knih máte v domácnosti, tak už pouze tou přítomností knih v té domácnosti snižujete riziko toho blbnutí u svých dětí. No tak to jsem izolovaný z dětství. Tak svým dětem nakupte knížku. Ale počkejte, knihovny. No, oni prodávají takový ty kamufláže, že to je jako knihy. No, to by mohlo stačit dětem, ne? A já myslím, že u vás, jo. No, jak u mě, jo. Se tváří, že mám nějaký poloděti, nebo že jsem já tak debilní? Tak nevím, jako vidím tady hodně informačních technologií, no, tak... jsem moderní tady, chlapík. Ale dobře, ale vy říkáte, když jim čtete a když jim to pustím z magneťáku... Tak to nefunguje.
Jo, to musím já číst. Musíte jo. Vy číst. Jak šel do lesa tohle. Ano, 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 brzy vy to musíte číst a tím, že čtete dětem, tím chráníte svůj mozek taky. Protože jo, takhle, takže prostě... si máme sedno třeba celý leto si budeme číst. Přesně. Plně ideálně. A co čtu je jedno. Hlavně, že to čtu je a jemu je to taky jedno, co to čtu. Taky v zásadě jedno, protože seď, čtu. A děláme to proto, aby jsme nebyli debilní. Jo? A dokonce se to dělá jako, nebo doporučuje jako posílení partnerského vztahu. Posílení partnerského vztahu. Abyste si, ano, s manželkou četli. Takže úplně co nejlepší můžete udělat, když si večer lehnete s manželkou do postele, pak už to děláte. Nevěřím, že tohle je to nejlepší. Tak není to, to špatný, ale bude pecka to není. Bude to fungovat. Bude to fungovat vždycky. Tak šel Honza na houby, ale no tak. A ona se jako přitulí a bude poslouchat. Jo, jo, jo. A můžete začít jo, můžeme číst. Si číst vaši knihu, to mě taky. Knihu. A první knížka o naději v medicíně v České republice. Děkuju moc krát. Jak to první knížka o naději v medicíně? Prostě nikdo zatím se naději v medicíně nezabýval tak naději. Jako my. Naději. To znamená, jako to znamená, že přijdete na oddělení a třeba vypadáte hodně špatně, protože ty technologie používáte nadměrně. A no, vy jste tady naposledy, tak si to dopovězte. Oni vám přesto dají naději. Oni vám přesto dají naději, že třeba když si začnete číst ty moje knížky, takže jo, to bude lepší. Takový podvod, který mě jako zavede na to, že naději mám, když si budu číst vaše knížky, ale realita bude, jako kdybych si je nečet, ne? No, no, pak... A myslíte, že tohle mám třeba číst večer své partnerce? Taky, Buško, poslouchej. Fetální uropatie a kongenitální anomálie urotraktu. A ona řekne, to je nádherný, pokračuj. To je vaše představa, pane doktore? Jo, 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 kdyby už to nefungovalo. Já teda s váma ztrácím naději. Kdyby už to nefungovalo, tak tady je pak taková praktická příručka. Psychosociální adaptace ve stáří a nemoci. Jo, a tady jsou už kresby rovnou. A to už, kdyby to čtení šlo hůř. Radek Ptáček!